zápas, který jsme vám také nabídli v přímém přenosu a ve kterém Teplice dokázali v Edenu vyhrát vysoko 7-0. Sledujeme první zajímavý tah nového slavistického kouče, ten ortodoxní výhoda, nalevo prostor pro Kroba. Krob centruje na vzdálenější tyč, tam si nabíhal Franci Lizinghi, zasáhnout musel Richie Keegan, bude z toho rohový kop pro Teplice. Budou žlutomodří, konkrétně uzdravený Tomáš Vondrášek, který se po dlouhém zranění vrátil do základní sestavy. Naposledy v ní nastoupil loni 26. května. Vepředu Necida, toho ale v pohodě přehlavičkoval Jan Hošek. Slavisté mohou pokračovat v akci. Číhal Juhár. Tam je teplický kapitán Matula. Ramos. Nedostal balón pod kontrolu. Na teplická stínadla. Sedí tam po boku nového tiskového mluvčího Jiřího Vrby a také Miloslava Držníška. I když, jak už bylo řečeno, tepličtí se dokázali ubránit a teď navíc mohou vyrazit dopředu. Byl balón na Nivalda, ale míč skončil na hlavě Marcela Gecova. Budžema. Slavisté neporozuměli v kombinaci a těžit z toho mohou Teplice. Nivaldo nabírá rychlost, jenže ho v rozhodující chvíli dokázal tím skluzem zastavit Marcel Gecov. Hošek ve vzduchu. Lizinghi. Chtěl zkusit přihrávku do uličky, ta nakonec byla slepá. Ani slávisté se ovšem nedostal. Vondrášek. Na té pravé straně ten prostor dost zahuštěný a není tam možnost pro nějakou přesnější kombinaci. Uvidíme, kam se dostanou slávisté, zatím ta akce. A zdá se, že si s Tomášem Necidem začínají dobře rozumět. Míče Ramos, Vachoušek. Připraven a zasáhl včas. Vondrášek. Lizinghi, ale vytlačovaný od pokutového území, na zádech mu tam visel Keegan Richie. Gecov, toho tam ale do problému dostal Livakovič, který je teď u míče a snaží se rozehrát, hledá Lizinghiho. Toho tam v rozhodující chvíli zakřižoval Richie, parádní Nivaldova práce. Livakovič ve středu pole pořádně přitvrdili, takže slávisté se teď těžko dostávají přes půlící čáru. Gena Richieho. Naopak je tu protiútok Teplic. Ramos, jeho přízemní přihrávka do 16. Tam byl Jindráček, ale nedostal ten balon pod kontrolu. Ten první kontakt s míčem nebyl v jeho podání úplně ideální. Lizinghi teď neuspěl v souboji s Richiem. Míče Keegan Richie. Se Gecov neporozuměl s Dostálem, ale pro Slávy to dobře dopadlo. Dělá prostor Necid. Hrubý. Ryčí na zemi, ale hra pokračuje. Tady se prosazuje Zmrhal, ale nakonec byl zastaven dobrým zákrokem Vondráška. Lizinghi nerozehrál kvalitně. Věc. Zmrhal. Dostal balón jenom ke kropu. Alex Pastor je už třetím trenérem Slávie v letošní sezóně. Sezónu sešívání začínali s Michalem Petroušem, kterého právě po tom debaklu od Teplic vytáhl na zem Jindráčka a Roberte, přišla tam žlutá karta? Ano, přišla v opravu. Byla perfektně a citlivě poskytnutá výhoda, protože ta akce byla velmi gólová, snaživá, pak dodatečně rozhodně. Neves úspěšný v souboji s Jindráčkem. Luis Ramos někdy předvádí zákroky až na hranici únosnosti. Tak ale rozhodčí si to neuspěl. Ramos, Lizinghi, už mu tam nabíhá Vondrášek.
Lizingy ho viděl, jenže tři slávisté byli okamžitě připraveni na reakci. Ramos, Hošek, jenom ten balon odrazil hodně úspěšnost v osobních soubojích. Ty jsou hodně časté, hraje se tvrdě, nekompromisně, agresivně, s velkým nasazením z obou stran. Jindráček byl na zadní tyči, centr šel na první tyč, takže Kamil Čontofalský opět mohl zůstat v klidu. Poločas už se nám přehoupil do své závěrečné pětiminutovky. Lizingy tam bojuje o balon s Ričím, nakonec France Lizingy úspěšnější, jenže ta zpětná přihrávka na Hrubý, ale na střelu to nebylo. A tohle už slávisté trošku překombinovali. Ale zabojoval tam Ričí Kígen, jenže to bylo s faulem. Smejchal. Tuhle přihrávku skutečně ani při nejlepší vůli zpracovat nemohl. Teď už se zmrhal k míči, dostal, vynutil si fa. Dostal, hledá Necida, bez efektu. Lizingy znovu odzbrojený Ričím a tentokrát naprosto čistě. A Jihoafričan Ričí, který hraje poprvé v životě Gambrinus ligu, může podpořit útok a získal pro svůj tým roh. Kář zvládl. Valdu teď nespracoval. Ričí úspěšnější než France Lizingy, zmrhal, ponechána výhoda. Gecov. Ričí. Dobrá Vondráškova práce. I teď hlavní kopačky, jenom o vlásek minulo pravou tyč Čontofalského brány. Začalo nastavení, které bude trvat jednu minutu. Jindráček, Lizingy, ani jeden z této trojice se neprosadil. Teď už Vachoušek může tvořit. Marně se tlačil do koncovky. Dobrou práci do defenzivy odvedl Marcel Gecov. Tady už je Juhar. Dobře skletl na Budžemu. Je některého z čerstvých hráčů z lavičky, třeba zkušeného Mária Ličku, ale na to si počkejme. Zmrhal. Ričí. Byl hodně překvapený tím nenadálým atakem Vondráška. Bodem. To oslabení bude ale hodně dlouhé, ještě téměř 40 minut, včetně nastavení. Slávit. Ramos to řešil kolmým balonem dopředu, tam je Jindráček. Krobu v centra. Snadná práce pro Nevese, odražený balon sbírá Ramos. A hledá Lizingyho, toho přikryl Ričí, ale ne na dlouho, protože France Lizingy sebral ten odražený balon. Tohle byla Vachouškova sražená. Livakovičova pěkná pobídka pro Vondráška, který už vtrhl do šestnáctky, ale nikoho neměl v brankovém území, přesto tam posílal. Byl úplně ideální v jeho podání. Lizingy teď svádí přetlačovanou se Zmrhalem, kterou prohrál. Takže Ričímu se nepovedlo konstruktivně rozehrát. Vachoušek. Lizingy, Lievakovič. Rád dopředu, i když pochopitelně i on si musí plnit mnohem více ofenzivních úkolů, defenzivních úkolů po odchodu vyloučeného Gecova. Hrubý. Juhar. Zmrhal. Ričí na Hrubého.
Teplicemi a Slavií stále 0-0. Připomínáme, že Slavia dohrává utkání bez vyloučeného Marcela Getzova, který musel po druhé žluté kartě předčasně do sprch. Zatím ale Slavisté tu hru v deseti zvládají velmi sympaticky. Kamil Čontofalský teď rozehrává na Ričího. Necit. K tomuhle balónu měl nejblíže Krop, Vachoušek. A tak se jim nedaří roztáhnout oslabenou obranu Slávie a teď dokonce přišla další ztráta míče. Zasouvat ten balon do odkryté branky. Necit sklepl ten balon jenom pro Jindráčka. Ten se stal okamžitě obětí nedovoleného zákroku. Provinil se Keegan Ritchie. A vidí za to žlutou kartu. I on si tady bude... Jindráček. Dobrý centr, tam je Salami. A ještě za ním Licingi. Vondrášek. Asi už připravili několik střeleckých příležitostí. I v tom početním oslabení. Licingi, naslepo na Salamiho, Budžema. Tento směn při této akci potvrdil, že by mohl být pro Slávii velkým přínosem. Herní projev tohoto mužstva by i díky němu měl být mnohem fotbalovější. Díky tomu předu nemůžete odhadnout, jak to dopadne. Jindráčkova tvrdá střela se odrazila k Nivaldovi, ten vrací pod sebe. Slávisty tak, aby je donutili k nějaké chybě. Nivaldu Tecit se stáhl hodně hluboko na svou polovinu. Vondrášek. Tečovaný centr končí rohovým kopem. Ušek si v poločasovém rozhovoru přál, aby Teplice po přestávce dotáhly dokonce nějaký nebezpečný break, ale samozřejmě, že po vyloučení Marcela Getzova Slávisté změnili taktiku a stáhli Vachoušek. Znovu všichni Slávisté za míčem. Tepličtí tam tedy marně hledají volná okénka, nepodařilo se jim to ani teď. Tady Budžemu na střídačce. Mario Lička, který by měl přijít v nejbližší době do hry. Ale dobrá práce Salamiho, tam je Licingi! Vážený balon ještě sbírá Nivaldu. Dokrát Míchletík je vzdálenější, takže tam byl Salami. I tuhle tu akci Teplic přestáli Slávisté bez úhony na zdraví. A navíc se tu rodí... Nivaldu, Salami! A je to gól, který dává Jan Hošek! 86. minuta! Využitá přesilovka, Teplice vedou 1-0. Zakryl, předal Smejkalovi. Ričí. Smejkal zůstává na hrotu. Jedna. Domácí totiž nedokázali zápas definitivně rozhodnout dřív a teď se musí strachovat o výsledek.